Dobrý den. Dnes vám chceme ukázat, jak si sami můžete zkontrolovat svůj vozík, popřípadě provést základní servisní úkony, aby vám ten vozíček co nejdéle vydržel. První věc, budeme postupovat od koleček nahoru. Které je dobré kontrolovat, je to, jestli u předních koleček nemáte u náboje namotaný nějaký vlasy. Může se stát, že v těchto vlasech se bude držet vlhkost a tím snížíte životnost vašich koleček. Proto je dobré vzít nějaký ostrý předmět nebo pinzetu nejlépe a všechny ty vlasy mechanicky odstranit. Je dobré zkontrolovat veškeré klouby a spoje na vozíku, jestli všechny mají všechny šroubky, tak jak mají mít, jestli jste něco nepostráceli. Protože ideální je doplnit jenom šroubek, než potom řešit nějaký stav, kdy vám ten vozíček už nefunguje tak, jak má. Důležité je nastavení brzd. Brzdy se používají proto, aby vám vozíček nepodjel, když přesedáte, a z toho důvodu je nutné udržovat tlak v pneumatikách konstantní a na předepsaném tlaku. Může se stát, že při podhuštěných pneumatikách ta brzda není účinná. Díly, které by se měly mazat, je především osička, kterou zasouváte do adaptéru. Většina vozíků v dnešní době již má rychlou upínací osy, takže je zase důležité, aby tam nebyly nečistoty v podobě nějakého štěrku, písku, takže pak, když je budete mít, osušit, očistit a namazat. Na mazání doporučuji buď olej, který se používá v cykloprůmyslu, anebo nějaký silikonový nebo teflonový sprej. Stačí jemně stříknout a tento sprej vozíček chrání i proti vodě. Dobré je kontrolovat také stav sedáku. Jsou antidekubitní sedáky gelové, které musí se čas od času přeskupit, naformátovat, nadparovat. Některé vozíky umožňují i dopnutí sedu a samozřejmě je kontrola nastavení zádové opěry. Většina vozíků má popruhy, je dobré z hygienických důvodů občas ten potah sundat, nechat si ho vyčistit, anebo jen z něho vyklepat nečistoty, zkontrolovat, jestli zde není nějaká nečistota, nějaká vlhkost, a zase si to dá vrátit zpátky. O tom, jak si vozík můžete nastavit, tak aby se vám na něm dobře sedělo, o tom si povíme příště. Já vám děkuji za to, že jste věnovali trošku pozornosti tomuhle videu a věřím, že se vám bude jezdit dobře a že vám nebudou skřípat kolečka.